Ahoj, já jsem Steak a vítám vás u dalších perel ze světa. Začneme pozitivně. Kuřáci mají až o 200 až 400% větší šanci, že umřou na infarkt. Zahoj to žváru a koukej jít běhat. Já z vás to kouření vymlátím. Lidé nejčastěji vstávají v 7 hodin ráno. Asi jak do jedno odpoledne. Pokud si dva zamilovaní lidé hledí do očí, jejich tep se zvyšuje. Slovo pencil, tuška, pochází z latinského slova, který znamená malý penis. Během posledních 7 minut se člověku, který právě umírá, přehrávají vzpomínky na celý jeho život. Protože váš mozek je tak úžasný, že v každý kritický situaci, ve který jste, tak se snaží najít nějaký vzpomínky, jestli se ta událost už náhodou nestala, a pokud jo, tak jestli se nedá nějak řešit. Do roku 1969 byl v Kanadě orální sex nelegální, takže tam vlastně žádná slečna nemohla ochutnat můj velkej, dlouhej, černý rohlík. Normální člověk by musel trénovat 15 až 18 let, aby byl fyzicky schopný stejně jako Batman. Jo, to mám do 40 čas. Pohoda. Nomofobie je strach z toho, že ztratíte signál nebo nebudete mít telefon. Ještě, že nejsem závislej. YouTuber Vadak nebo Vaďák není Rus, jak si hodně lidí myslí, ale ve skutečnosti je Kazach. I tak jeho fotr mafián. Vadíme, neukazuj to tvýmu taťkovi. Prosím, já ještě nechci umřít. Horká voda zmrzne rychleji než studená. Prostě je to tak. Fyzika, vole. Teplá voda je rebel, vole. Mpembův jev, vole. Koaly spí až 18 hodin denně, takže se vlastně o víkendu měním v koalu. Steak si ze sebe většinou dělá srandu, že je lenoch, ale ve skutečnosti spí jenom 5 až 6 hodin denně. Furt je unavený. Zamilovanost má stejný efekt na váš mozek, jako když si dáte kokain. Kokainum. A to v očích. Ten kokain je všude. Člověk začíná mít žízeň, pokud ztratí alespoň 1% vody z těla. Největším producentem gay porna na světě je Česká republika. A většina herců jsou přitom heteráci. Hoši, no co k tomu mám říct, snad jen kdo maže, ten jede. Na vesmírné stanici ISS je zakázaný sex. Just ne, máme problém. To vám říkám jenom, kdyby se to tam náhodou chtěli zkoušet. Tep našeho srdce se může přizpůsobovat tempu hudby, které posloucháme. Tak šup šup tam pust nějaký hororkor, ať si to srdéčko pěkně zatancuje. Fedločka. To nejsou Backstreet Boys? Didaskalinofobie je strach z toho, že musíte chodit do školy. A ne, že se na to teď budete vymlouvat. 90% ledovců se skrývá pod vodou. A číhá, až budeš nepozorný, aby mohli zaútočit a dostat tebe i celou tvoji rodinu. Jednomu z nejvýkonnějších počítačů na světě zabralo 40 minut, aby napodobil 1 sekundu aktivity lidského mozku. Upřímně znám teda lidi, u kterých by to tahle mašinka asi zvládla daleko rychlejc. Kanačtí karatisté, to je smrtelná zbraň, zbourali 7-pokojovej dům pouze svýma holejma rukama a nohama do 3 hodin. Přímě chtěl bych teda vidět, jak asi holejma rukama nebo nohama zbourají nosnou zeď. Každý den mrkneme tolikrát, že ve skutečnosti máme 30 minut ze dne zavřený oči. Muži jsou statisticky ve vztazích první, kdo řeknou ženě miluji tě. Jo, je to pravda, 3 ze 4. Holky. Tělesná aktivita může snížit pravděpodobnost rakoviny prsu až o 25%. Tak dej like, dokoukej to a padej běhat ven. Já z vás ty rakoviny vymlátím. By the way, chlapi, pro vás to platí taky, protože jenom za loňský rok umřelo jen v USA 540 mužů na rakovinu prsu. Staří lidé preferují čtení negativních zpráv o mladých lidech, protože to prej zvyšuje jejich sebevědomí. Fajn, OK, Kaufland, rohlíky, zlevněný mlíko, vození se celý den v MHDčku sem a tam. Já se nedivím, že potřebujete někteří z vás vyšit sebe. Astronauti nevezou své použité spodní prádlo zpátky na Zem, ale vyhodí ho normálně do atmosféry, kde schoří. Takže vlastně nedýcháme smog, ale Gagarinovi proprděný spodky. Vegetariáni mají o 19% menší pravděpodobnost, že zemřou na následky srdečních chorob. Nejíst maso? To ne. To radši risknu. Já vám děkuju, že jste se podívali na tyhle pery ze světa. Doufám, že se vám líbily. Pokud ano, tak určitě můžete dát like a teď padej běhat. No dobře, možná běhat jít nemusíš, ale večer by si mohla jen tak jako kolečko kolem baráku, co? Každopádně mějte se hezky a uvidíme se třeba u nějakého dalšího videa. Ahoj.